dnešních dnech jsme obdrželi 5 nových vozidel na platformě Pandur. Jedná se o plánované doplnění výzbroje 41. mechanizovaného praporu. Jedná se o vozidla velitelsko-štábní a jedná se o vozidla spojovací. V současné době tyto vozidla nahradí vozidla, které máme buď zastaralé a jsou na podvozku PV3S, anebo nejsou úplně koncepční a jsou na podvozku Land Rover. Čímž samozřejmě se nám podstatně zvýší ta uniformita a schopnost mechanizovaného praporu fungovat jako celek, včetně všech platform na podvozku Pandur. Tím, že jsme obdrželi tato vozidla Kovš, tak se nám rozšiřuje ta platforma na 8 modifikací. Jedná se teda o modifikaci bojovou, velitelskou, průzkumnou, s radiolokátorem, bez radiolokátorů, ženijní, zdravotní, a pak jsou teda doplněné ty modifikace spojovací a velitelsko-štábní. Tyto vozidla zajišťují plnou interoperabilitu v rámci spolupráce s koaličními partnery.